Od čtvrtka 26. do soboty 28. července probíhal v Liberci hudební festival Benátská. Na několika pódiích vystoupily desítky interpretů. Mezi hlavní hvězdy patřila anglická zpěvačka Bonnie Tyler, Jarek Nohavica, Marie Rotrová, Miroš Birka, Aneta Langerová nebo také Xindl X. Festival Benátská získal také finanční podporu libereckého kraje, díky níž se na akci mohli prezentovat řezníci z celého kraje. Celkově na festival dorazilo rekordních 40 tisíc návštěvníků. Součástí akce byla i ochutnávka oceněných výrobků, soutěži o prestižní značku regionální potravina Libereckého kraje 2018.